Pakovi výlety do historie je nejenom krásná knížka na pohled, ale na čtenáře, hlavně na malé čtenáře, čeká i spousta poučení. Co všechno se mohou z vaší knihy naučit? Tahle kniha je trochu jiná než knihy pro děti, které jsem psal do posud. Napsal jsem trilogii Dědečku vyprávěj, ale to byly všechno knihy, ve kterých se děti dozvídali, jak se chovají, jak se mají chovat na ulici, ve školce, nebo v hotelu, v restauraci. Teďka jsem si řekl, že už přece jenom pro starší děti by to chtělo něco náročnějšího. A navíc jsem se dostal k zajímavému příběhu. Jedna moje kolegyně má dceru v Chorvatsku na ostrově Hvar a má syna, který se jmenuje Roko. Ona dříve dělala průvodkyní cestovní kanceláře právě v Chorvatsku. Tam se zamilovala, zamilovala do místního rybáře a už tam zůstala a teď mají toho chlapečka, a moje kolegyně tam jezdí za ní jako babička a vypráví mi pořád o ní. A jsem si řekl: Tenhle ten chlapeček, to je on, by mohl být vlastně tou, představ, tou typickou figurkou, která by představila dětem něco ze světa. A tak jsem vymyslel takový příběh, že. Tatínek, rybář, uloví jednoho dne zlatou rybku. A ta zlatá rybka, malého chlapečka, roka, každý večer přenese do nějaké, řekněme, historické královské budovy a tam prožívá celou noc v době, ve které se ten děj odehrává. Takže dostává se do Versailles krále Ludvíka XIV. Hmm. Nebo další noc se dostává do Prahy v době císaře Rudolfa II. Na začátku 17. století. Dostává se do zámku Balmoral královny Viktorie ve Skotsku. Nebo do Šenbrunu Marie Terezie, do Diokleciánova paláce ve Splitu ve třetím století našeho Počtu. Prostě chtěl jsem, aby ty děti si taky osvojili něco z historie, ale také, jak se tehdy žilo. Ten roko vlastně celou tu noc prochází tím prostředím, třeba tím palácem. A teďka vidí, jak se lidé oblékali, jak se k sobě chovají, co jedli, jaká pravidla etikety tehdy platila. Jenomže, ráno se probudí a je z něj zase normální kluk který jde do školy, na ulici se chová tak, jak se chovají ostatní děti, prožívá svoje dobrodružství, jde na sportovní závody, dokonce se postaví za slabšího proti silnějšímu agresorovi, když ve třídě vznikne taková roztržka. Takže ta kniha má vlastně dvě roviny. Jedna je ta historizující, ve které se ponořujeme na ty královské dvory a dostáváme se do těch snů, které děti někdy mají, z těch pohádek, jak to vypadalo tehdy na dvoře těch královen a princezen. Ale na druhé straně vlastně učíme každý den děti správnému chování ve škole, na ulici, k rodičům, ke starším nebo k babičce a k dědečkovi. To všechno v té knize je. Právě to spojení současné linie, rokovy, rodiny a jeho reality v naší době a těch snů, to bavilo i mě jako dospěláka. Takže velmi, velmi dobrý koncept, musím pochválit. ji četla. Do poloviny. Zatím jsem ještě nebyla na všech dvorech, ale je to úžasně zajímavé čtení. Pro předčítání úplně ideální, zabaví se oba dva. Je to pro děti od 8, 9, 10 let, ale samozřejmě, že ty historické exkurzy, ty jsou místy tak náročné, že děti 12 leté, 15 leté a dokonce i dospělí, a jak slyším, dokonce i vy, si v té knize najdou něco, co doposud netušili, co nevěděli, co jim otevře nové obzory a seznámí se s těmi historickými událostmi, o kterých se ve škole neučí nebo už to dávno zapomněli. To taky. Který z výletů vás osobně nejvíce bavilo číst, nebo obzvláště bavil číst, psát samozřejmě? Tak já tu knížku čtu taky, takže vlastně už je, <laughs> už je už číst. Je i číst ano. Já si ji kdykoliv rád otevřu mm -hmm. a přiznám se, že se najednou při, jak si přichytím při tom, že tu knihu čtu, že si říkám, a to je zajímavé, mm -hmm. jako bych to sám nenapsal. <laughs> Eh, hodně mi přirostla k srdci kapitola o Versaji Ludvíka XIV. A to proto, že Ludvíka XIV. já mám rád velmi. Mm -hmm. Ludvík XIV. je zakladatel novodobé etikety. Žil na přelomu 17. a 18. století. Ludvík XIV. rozhodl o tom, že kravato bude povinnou součástí pánského společenského oblečení. Ludvík XIV. rozhodl o tom, že vidlička bude třetí součástí jídelního příboru. Ludvík XIV. stanovil pravidla zasedací pořádku, podle kterého vlastně žijeme dodnes a rozsazujeme při večeřích nebo při banketech, rozsazujeme hosty. Nikdy v životě neprohlásil nebo neřekl Ludvík XIV. zprosté slovo. No, sáhněme si do svědomí a diváci taky, <laughs> kdo má na Ludvíka XIV. Takže Versa, jeho doby, to byl vrchol společenské dvornosti a dobrých mravů. Samozřejmě ty, ta pravidla, která tam platila, byla neuvěřitelně složitá a platila jenom pro tu špičku té společenské pyramidy, pro tu dvorskou šlechtu, která obklopovala krále slunce ve Versailles. Nicméně ta tradice a to, co Versailles zanechala evropské kultuře a evropské etiketě, tak to je nepominutelné a proto na Ludvíka 14. vzpomínejme v dobrém. Já vám moc děkuji za tento kratičký rozhovor Krokovi a já už se dneska večer těším na Šembrun Marie Terezie a vám přeju samozřejmě i knize, ať se vám velmi dobře daří, mnoho tvůrčích chvil. Děkuji.